Dobrý večer, vítejte u sledování pořadu Volejte prezidentovi. Každý všední den mi na televizi Pětka pomáháte zpovídat jednotlivé uchazeče o křeslo hlavy státu a dnes je to už po 14. Doufám, že jste za tu dobu nestratili apetit a nadále nám budete projevovat svou přízeň. Čekáme na vaše dotazy na telefonní lince 220 802 30. Máme pro vás připraven i Skype, kde jsme pod nickem Volejte prezidentovi. Na obrazovku se dostanou i vaše otázky a vzkazy zaslané v SMS právě na číslo 725 802 30 nebo na e-mail Volejte prezidentovi @pětka.cz. Poslední možností, jak nás a prezidentského kandidáta oslovit je umístit dotaz na facebookový profil Televize Pětka. Obligátní dávku základních informací máme tedy za sebou a můžeme se směle pustit do debaty. A pokračujeme v takové minisérii ženských kandidátů, uchazečů o hrad. Je mi ctí zde přivítat paní Táňu Fischerovou, herečku, dříve, později už spíše političku, dnes občanskou aktivistku, abych tak řekl. Dobrý večer, díky, že jste přijala naše pozvání. Dobrý večer. Paní Fischerová, je zvykem v tomto pořadu začít takovou vaší dvouminutovou sebeprezentací, kdy byste měla lidem, vašim potenciálním voličům, jak se vysvětlit, proč se ucházíte o hrad, udělat si takovou malou promotion. Děkuju, já si myslím, že samochvála smrdí a dělá mi vždycky potíž říkat o sobě něco pěkného. Já si myslím, že to mají poznat lidi, kteří tu osobnost za určitou dobu jejího působení poznali. Já se domnívám, že jak v politice, tak vlastně ve všech dalších oborech působím už poměrně dost dlouho, takže bych řekla, že je o mě dost věcí známo. Každému doporučuji, když mě chce poznat teď z té stránky politické, kliknout si na to, co jsem dělala ve sněmovně, protože jsem tam byla 4 roky a za tu dobu jsem vystupovala k mnoha věcem. Ty řeči jsou dohledatelné, i moje hlasování. Takže mám pocit, že to je důležitější, než kdyby člověk o sobě teď vyprávěl něco, co může být buď zkreslující, anebo stejně mě nikdo za to nepozná. Takže doufám, že jsem natolik lidem známá ze všech svých oborů působení, že teď se nemusím zas do hloubky představovat a na dotazy ráda odpovím. Přesně tak, dostaneme dostatečně dlouhý prostor na to, abyste o sobě řekla více na dotazy volajících. A já jsem rád, že už ve vysílání vítám prvního diváka, který se k nám dovolal na 220 802 30. Dobrý večer, vítejte v přímém přenosu a čekáme netrpělivě na váš krátký, doufám, že jasný dotaz. Dobrý večer, jsem František Zdraha, jsem z Loča na Olomoucku. Nezaznamenávám, že by česká média ve svých zpravodajstvích informovala na základě poznaných pojmů, ke kterým nemůže dospět komunistická ideologie. Včetně pane Zdraha, ale vy nám voláte každý den, můžete položit konkrétní stručný dotaz, abychom neměli tu přednášku? No já se tak jako na to ptám, jako co si o tom myslí, že? A já budu dál pokračovat, já nevolám každý den, není to pravda. To je věc, která neví, že to, co je jen vědecké, je ideologické. To je neznalost identity českého národa. V jejich souvislosti by měla média informovat veřejnost. Vzniká tady také jakési nudné umění bez těchto souvislostí. Zapomíná se, že duchovní hudbě nelze rozumět. Pane Zdráhle, já vás musím přerušit. Vy zneužíváte tento prostor opakovaně pro prezentaci této přednášky. Pojďme se tedy bavit o možná podstatě toho, co chcete říci. Možná vyprázněnost nějaké ideologie v politice, nedostatek duchovní hodnoty, jestli tomu dobře rozumím, jestli to mohu tak interpretovat. Jak to vnímáte vy, paní Fischerová? Já s panem Zdráhalem souhlasím. Já si také myslím, že naše dnešní doba se zbavila mnoha hodnot a je vyprázdněná ve všech oborech, samozřejmě i v politice, a že to nám schází. Já si taky myslím, že bez vědomí toho, co je nad náma, určité duchovnosti, nemůžeme přežít jenom v tom materiálním světě. Takže to já docela takovýto dotaz vítám, protože s tím souhlasím. Když říkáte vyprázdněné, máte pocit, že to tady bývalo naplněnější nějakými duchovními hodnotami v uplynulých 20, 40, 60 letech? Ne, to jistě je správná otázka. Nicméně přece jenom lidi víc se dostávali k těm duchovním hodnotám, protože v tom minulém režimu, kde jste ještě nebyl na světě, myslím, ale já ano, to vlastně vždycky v každé těžké době to pomáhalo přežít. A my jsme se uchylovali k hodnotné literatuře. Divadlo bylo vždycky důležité v těch dobách, mnohem důležitější než dnes, kdy spíš plní velmi často jenom zábavnou funkci. Takže skutečně, kdo hledal duchovní hodnoty, tak ten je mohl najít. Dnes je to mnohem těžší.
Pojďme teď od tohoto duchovna ke konkrétní věci. Jak jste na tom, a to je možná v tuhle chvíli nejdůležitější, jak jste na tom s výběrem a sběrem podpisů potřebných pro vaši prezidentskou kandidaturu? Finish se blíží, tak kolik máte hlasů? To je krásná otázka. Mě se ptá poslední dobou hodně novinářů a já musím říct... Jsme nervózní z toho. Jste z toho nervózní, vážně? Abyste, že nebudete spát třeba? Ne, přežijeme to. Budete. Ale jsme zvědaví. Já musím říct, že já jsem vstoupila do té kampaně s tím, že když jsem byla oslovena, zda bych nevstoupila mezi ty kandidáty, tak jsem si uvědomila, že to udělám s tím, že nabízím hodnoty, které reprezentují pro určitý okruh lidí. Samozřejmě, že někteří takové hodnoty nechtějí, ale s tím, že nechci dělat klasickou kampaň, že chci všechno jinak. Já si totiž pořád myslím, že ty peníze deformují veškeré prostředí, včetně tohohle, jaké tady je nastaveno, a že samozřejmě, čím víc milionů máte, tím víc jste vždycky někomu zavázaný, kdo vám je dá. To neznamená, že musíte přímo někde inkasovat peníze, ale jsou to ty protislužby. Těžko se vám něco odmítá, když víte, že ten člověk vám něco dá. Dobře, tak děláte to na vlastní pěs a tedy to ne, podstatné. Ne, dělám kolik? To bez peněz. Bez peněz. Z vlastních zdrojů. A řekla jsem, že nejsou třeba peníze, když jsou lidi aktivní a pro něco se rozhodnou. Byl kolik to velký chybí, risk. Kolik vám chybí podpisy? Vy mě nenecháte mluvit. Už byl to velký risk, protože on chvilku počká, máme 50 minut. Byl to velký risk, ale je postavený na tom, že my nevíme, kolik máme, protože jsou to sami dobrovolníci. My nemáme dobrovolníky u stánku, kteří každý večer do centrály hlásí. Takže v tyto dny se ukáže, kolik sama bylo dobrovolníků. Sama se necháte překvapit toho 5. listopadu. Ano, nikdo z nás to neví. 6. tam přenesete nějaký počet. Tak uvidíme, budeme si přát a budeme vám fandit, že to bude těch potřebných 50 tisíc. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítám vás na televizi 5. Prosím o stručný dotaz, takové máme nejraději. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Paní Táňo, chtěl jsem se zeptat, domníváte se, že potřebujeme k životu politiky, náboženský tmáře a prezidentskou funkci? Prosím. Děkuji za tu otázku. Já myslím, že kdyby tady seděl Tomáš Garrigue Masaryk, tak byste se neptal. Tak by bylo každému jasné, že ta funkce má nějaký význam. Já pořád v té funkci prezidenta vidím spíše tu zastřešující osobnost, která stělesňuje nějakou mravnost a jejíž slovo nikoli konkrétní možnosti v politice mají v té společnosti nějaký význam. A to si myslím, že nemůže zastoupit žádný politik, že pokud se povede zvolit tam jakoukoliv z těch nabízejících se osobností tohoto typu, že se ukáže, že to nějaký význam má. Ještě se k vašim protikandidátům určitě dostaneme. Sešlo se tady několik e-mailových dotazů, které se věnují vašim protikandidátům. Každopádně my se teď podíváme na to, co si o vás lidé myslí, zdali třeba pro ně naplňujete to, co jste právě řekla. Je to pravidlo, ptáme se na ulici náhodně vybraných občanů. Jaké tři věci se jim vybaví v tomto případě, když se řekne Táňa Fischerová, tak se nechme překvapit. Jaké tři věci se vám vybaví, když řeknou jméno Táňa Fischerová? No tak úžasná žena v každém případě, nesmírně čestná. No samozřejmě, herečka, spisovatelka taky, no a politička vlastně. No tak Táňa Fischerová, to sympatická paní, mám ji docela ráda. Kandidátka na prezidentku? Nevím. Celkem sympatická kandidátka, i když jsem koukal na odpovědi jednotlivých kandidátů, tak mi některé odpovědi přišly docela smysluplný. No. Táňa Fischerová, jo, herečka. No, teď vše. Tak to je poměrně úspěšná známost vašeho jména. Zatím řekl bych největší, co jsme tu měli, což může být pro vás pozitivní signál. Děkuji. Spousta lidí se vás vybaví jako herečku, tomu to povolání ale už moc nedáváte, že je to tak? Ne zcela, vy jste to řekl, že už má kariéra je ukončena, tak to není, zrovna dokonce jsem to teď... To snad neřekl takhle. Ano, vypadalo to tak, jako, že už se tomu nevěnuju, že už jiným věcem. Já myslím, že to je moje základní životní povolání. Tím člověk nepřestává být, i když to třeba momentálně nedělá, ale já vystupuju, mám jednak pořad šanson, občas někde něco recituju, občas něco natočím. Já to dělám spíš namátkově, ale rozhodně to není tak, že bych se s tím rozloučil. Režiséři vám volají s nabídkami rolí například? Tak zrovna teď jsem jednala o něčem, co ještě nevím, jestli bude, ale bylo to velmi zajímavé.
Kdybyste byla prezidentkou, tak byste ano, třeba ráda. Ano, on se mě ptal, jestli bych to točila. Já jsem říkala, konec konců i Václav Havel točil, i když sebe. A hlavně teď je to tak nereálný, že nemá cenu o tom uvažovat. Dobře, máme tady další telefonický dotaz. Vítám vás ve vysílání. Připomínám, že je tu možnost i skypového volání, dokonce s kamerou, abychom si viděli tváří v tvář. Ale pojďme na telefon. Vítejte v přímém přenosu. Dobrý večer, paní Fischerová. Dobrý večer, pane Skodilpové, Radek Holeček, Český Brod. Já bych se chtěl zeptat jednoduše, i když se stanete prezidentem, budete pokračovat v adventních koncertech? Děkuju moc a držím palce, krásný večer. Tak jo, děkujeme. Děkuju. No, adventní koncerty jsou moje láska, to se přiznám veliká. Já dokonce nevím, jestli je budu moci dělat letos, protože pokud se opravdu najde 50 tisíc hlasů, tak ze zákona nesmějí ti kandidáti v médiích vystupovat jinak, než právě v té funkci kandidátů nebo roli. Takže já ani nevím, jestli letos je budu moci dělat, i když je to samozřejmě pro mě ztráta, je asi možná to pár lidí bude mrzet, tak nevím. A kdybych byla náhodou zvolena, tak já nevím, jestli by to bylo možné. Nejsem schopna na to odpovědět. Já myslím, že žádný zákon proti tomu není a to si sama jistě ráda zjistíte a ověříte. Máme tady e-mailový dotaz, který jsem nadnesl a v podstatě už zmínil. Ptá se tady paní, co si myslíte o tom, že kandiduje i Vědma. Měli jsme ji tady paní Lisenkovou včera a vlastně můžeme zobecnit na to spektrum, pestré spektrum vašich protikandidátů. Jak ty jednotlivé lidi hodnotíte? Zdá se vám to jako důstojný vzorek společnosti, který se uchází o hrad? Já se přiznám, že tu paní Vědmu neznám, ani jsem to neviděla. Jenom mi to někdo říkal, že taky kandiduje. No mně se to líbí, je to pestrá nabídka. Já si myslím, že je lepší, než když je možné vybírat jenom ze dvou kandidátů. Že lidé skutečně mohou vážit, volit, přemýšlet o tom, kdo to je, co může nabídnout. A jestli paní Vědma něco má, nabídne něco, co nikdo jiný nemá, co by bylo prospěšné pro tu zemi, tak dobře, ale já ji neznám. A nemyslíte si, že to v některých případech může hraničit s nějakou recesí, znevážením té celé ideje přímé volby? Může, ale já nevím, jestli ona sežene 50 tisíc podpisů. Fakt je, že... A to nemyslím o ní konkrétně, ale i obecně. Jasně, obecně. Já taky mluvím teď obecně. Ona přece jenom tahle bariéra to trošku profiltruje. Je to docela velké číslo pro člověka, který nechce peníze a nemá za sebou stranu. Ale asi je to dobrá hradba. Mm-hmm. Dobře, sledujete pořad Volejte prezidentovi. Naším dnešním hostem je Táňa Fischerová. Voláte nám do studia do přímého přenosu na telefon 220 800 230. Používáte Skype, dnes ne, v jiných minulých pořadech velmi hojně. Doufám, že tomu tak ještě bude. Za chvíli jsme zpátky, vydržte s námi. Dobrý večer, vítejte zpátky u přímého přenosu prezidentské debaty. Naším dnešním hostem je kandidátka na prezidentku České republiky Táňa Fischerová. Máme tady další telefonický dotaz, jsme netrpěliví, zvědaví. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já volám z Kodaně, z Dánska. To je čest. A chci popřát paní Fischerové a držím jí palce, aby se stala prezidentkou. A máte dotaz? Prosím? A máte dotaz? Mám dotaz, jestli má těch tolik hlasů, aby se mohla dostat do té volby. Děkuji. Dobře, děkujeme, jsme rádi, že jsme sledováni i na severu Evropy. To je určitě. Doba internetová nám to umožňuje. Znám, já jsem taky ze show businessu a právě je skvělá herečka i ženská, jako je to super. To se určitě dobře poslouchá, tak děkuji. K tomu číslu my jsme se tady vyjadřovali. Já navážu tím, co jste říkal o tom, že jste skvělá herečka, protože tady Dana z Jarošova na Vysočině pošla e-mail tohoto znění. Paní Táňo, obdivuji vaši politickou i hereckou práci. Využijete své umění i při reprezentaci státu? Tak já bych jenom upravila a moc děkuju teda tomu pánovi z Dánska, co volal, že já jsem vlastně kandidátka na kandidátku. Tak, ještě nejsem ani kandidátka, takže to se uvidí podle toho, zda se ty... Někteří už jsou kandidáti. Ale já si myslím, že herectví je dobrá průprava pro ovládání sebe sama.
Já jsem to už vyzkoušela ve sněmovně, protože někdy jsem tam vystupovala v prostředí, které mi nebylo úplně nakloněné. Když jsem věděla, že říkám něco, co není příjemné některé části spektra, tak musíte obstát, protože v divadle máte publikum, které na vás přijde a vlastně je vám nakloněné, pokud neuděláte něco úplně mimořádného. A to je dobrá průprava, to ovládá sebeovládání, schopnost přece jenom nějak se vyjadřovat, tak to určitě v tomto ohledu to je dobrý. Obligátní dotaz v této souvislosti, kolika jazyky vládnete, jestli byste byla schopna i v zahraničí jak si hrát svou roli v cizím jazyce? Tohle je dobrá otázka. V tomhle bych asi trošku zklamala. Já mluvím průměrně anglicky. Samozřejmě domluvím se, jsem schopna s někým mluvit, ale třeba vést rozhovor jako státník, tam bych si dala hodně pozor, protože tam je hrozně důležité volit správná slova. To se stalo jak Miloši Zemanovi, tak myslím i Václavu Klausovi. Ano, ano. A tam bych spíše používala teda tlumočníka, protože to je velmi citlivý. Ale na to, abych se soukromě tak s někým domluvala. Tak jako když Václav Havel vystoupil v kongresu po svém prvním zvolení v americkém, tak byste si troufla přednést projev před kongresmeny v angličtině? Kdyby ho měla napsaný, tak ano, ale spatra ne. Dobře, máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. S Táňou Fischerovou čekáme na vaši otázku. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? My se slyšíme, my vás slyšíme, doufám, že i vy nás. Dobrý večer, já vás slyším, tady posluchač z Říčan. Já bych chtěl paní Fischerové jenom popřát hodně štěstí, ale obávám se, že mezi těma postavama, které tam jsou dneska, ona nemůže obstát, ale přesto bych jí moc přál, aby obstála. Děkuju, nashledanou. Dobře, děkuju, tak nebyl to přímo dotaz, ale můžeme na to navázat, ty postavy jsou tady favoriti. Váš jmenovec Jan Fischer, já jenom pikantérie malá, že váš mladší bratr se jmenuje také ano, Jan Fischer. Ano, abychom... a můj táta se jmenoval Jan Fischer. A váš otec taky Jan Fischer, žádná příbuzenská vazba s panem Fischerem není. Ne. Ne. Jak hodnotíte tu dvojici favoritů, která se zatím ukazuje, že a mnohé předpovědi říkají, že to finále nakonec se odehraje mezi Janem Fischerem a Milošem Zemanem. Jak zrovna tyhle dva hodnotíte, když jsme tady nakousli celé to spektrum kandidátů? Jsou to silní muži se silným zázemím a samozřejmě jsou asi hodně podporováni i médií, i těmi lidmi, kteří je drží. Ale jinak já jsem si řekla, že já nebudu kritizovat svoje protikandidáty, protože to není důstojný člověk a nechť lidi sami si vyberou a posoudějí. Mě zaujalo, že Pavel Kořán, také jsme ho tu měli, kandidát patřící mezi ty neznámé, ale ten sám se vyjádřil, že vás podporuje a že budete-li v té lednové volbě, že vám dá svůj hlas, což je poměrně neobvyklý akt od protikandidáta. Vy jste v nějakém blížším kontaktu s ním nebo spojili jste třeba síly ve sbírání těch podpisů? On mě oslovil, já jsem ho neznala, požádal mě o schůzku a říkal, že by občanští kandidáti měli vzájemně nějak kooperovat a podporovat se, s čímž souhlasím, protože samozřejmě lidi, co mají za sebou ty strany a ty velké finance, jsou v určité výhodě, takže po této stránce asi jsme si bližší než s jinými, to je pravda. Dobře, a vy byste mu svůj hlas dala nebo ne? Podívejte, já ho málo znám. Já bych potom musela hodně zkoumat, co má za sebou, kdo to je. Takhle v tom styku, jak jsme se sešli na kafe, je to velmi příjemný člověk, ale nevím o něm vlastně nic. A tady si myslím, že opravdu člověk musí zkoumat pozadí těch lidí. Jinak podle tváře nic nepoznáte. Hmm. Máme tady další telefonický dotaz. Připomínám znovu možnost Skypeu, ale jsem rád, že využíváte i tu tradiční telefonní linku k nám do studia. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím paní Fischerovou, já tady Kamil Votrova z Prahy. Já bych se chtěl zeptat paní Fischerové, zdravím, jestli kolik má těch podpisů, jestli už to nepadlo a spadlo, ale zajímalo by mě, jestli to nějak stihne do toho 6. ledna, protože už je to za pár dní, jestli myslíš, že to stihne a pokud by to náhodou nestihla, tak jestli se náhodou koho by volila v případě, že to nestihne z ostatních kandidátů. Děkujeme. Tím navazujete na to, co jsme tady říkali. Přesně tak. Koho byste o tom zda stihne či nestihne, o tom jsme se bavili. Tak já to zopakuju, protože možná, že se někdo připojil teprve teď, tak prosím. My sčítáme teprve přes víkend, protože tou atypickou kampaní, že jsme neměli žádné hlášení o počtech hlasů, to teprve teď vlastně všichni doručují. A my jsme tak na hraně. V tuto chvíli opravdu to může padnout a nemusí. A je to velká detektivka a my jsme se rozhodli, že 6. Nervy. Já jsem celkem vyrovnaný
člověk, ale 6. vyhlásíme v divadle Kampa v 1 hodinu výsledek a hlavně taky poděkujeme všem, kdo se takhle dobrovolně angažovali. Ta druhá část otázky krátce, protože máme další telefon, ale koho byste tedy volila, kdybyste se nedostala mezi kandidáty? Já samozřejmě počkám, kdo se tam z těch občanských kandidátů dostane, ale z těch, co tam zatím jsou, jsou mi samozřejmě někteří bližší, a to je Zuzana Rojtová, kterou znám z politiky jako velmi slušnou, čestnou a pracovitou senátorku a ženu. A Jiří Dienstbier, který taky pro mě stělesňuje to slušné, to vlastně i tím, jak se choval při těch magistrátních volbách, i s tím, koho má. Dobře. Vlastně, jakou má rodinu. Děkuji za konkrétní odpověď na ožahavou otázku. Ne každý rád prozradí své favority. Máme tady dalšího volajícího. Dobrý večer, vítejte v přímém přenosu. Poprosím, když tak si stlumte televizi, abychom neslyšeli zpětnou vazbu, a čekáme s Táňou Fischerovou na stručný, jasný dotaz. Dobrý večer. Slyšíme se? Někde to tam asi nespojili. Ne, spojili jsme vás, nebo respektive my vás slyšíme. Doufám, že i vy nás. Dobrý večer, haló. Dobrý večer, posloucháme. A stlumte si televizi, jestli mohu poprosit. Tak to je možná omyl, možná jste vytočil jiné číslo, ocitl jste se v přímém přenosu, ale nevadí. Vy jste po vašem odchodu z poslanecké sněmovny v roce 2006 založila ambiciozní hnutí, které jste nazvala Klíčové hnutí, a účastnila jste se s ním v komunálních i parlamentních... My jsme tam měli asi dva Změna pro Liberec, a tam to je vlastně, a já jsem chtěl navázat, to je vlastně jediný úspěch, které to Klíčové hnutí na politické scéně zaznamenalo, protože se teda stalo součástí radnice v Liberci, ale pak už mi přijde, že šlo do útlumu a že až nyní vlastně vaší kandidaturou znova je o něm slyšet. V jakém je nyní stavu? Já bych ani tak neřekla, že bylo ambiciózní. Ambiciózní, samozřejmě člověk má vždycky ambici měnit svět k lepšímu, v tomto smyslu ano. Ale bylo velmi vlastně alternativní a program je neobvyklý. A my jsme záměrně napsali program, já jsem stále přesvědčena, že to je ta cesta pro 21. století, to zní teda hodně ambiciózně, ale já si na tom trvám, protože my opravdu potřebujeme proměňovat. Opravdu ta změna je na spadnutí a všichni to cítíme. Takže my nabízíme nějaký program, ale samozřejmě, že se o nás moc nevědělo. Takže my jsme kandidovali spíše proto, abychom ukázali, že tu jsme. To Klíčové hnutí je od klíčení, nebo z verše každý má klíče ke své svobodě, a to nám přišlo úžasný, protože ten klíč ke svobodě, to je taky to, co bychom chtěli. Ale samozřejmě ten program tady teď nemůžu celý vyprávět, je to docela složitý a každý si to může najít na stránkách na webu, ale čekáme na to, až vstoupí mezi nás víc lidí, abychom mohli kandidovat. Dobře, po celé takže, republice. Není to v útlumu, je to ve stavu nějakého vyčkávání věcí příštích. My vyčkáváme na věci příští od dalšího volajícího. Čekáme na dotaz. Dobrý večer, vítejte v přímém přenosu. Já doufám, že jste vydržela během té další odpovědi na lince a čekáme na dotaz. Dobrý večer, je to na mě? Ano, už vás slyšíme a posloucháme. Dobrý večer, já bych paní Táně moc přála, hrozně moc podpisů, máme jí moc rádi, je to slušný člověk, a aby se někam dostala dál, vejď, to jí moc přeju a hodně zdravíčka, mějte se hezky, nashledanou. Děkuju. Tak to vidíte, jsme bez dotazů, ale určitě taková slova se vám poslouchají dobře. Zpět k tomu, kdybyste neuspěla a nakousli jsme Klíčové hnutí, byl by to pro tuto chvíli konec vašich, a znovu řeknu tedy, politických ambicí, nebo byste znova se třeba ucházela o v příštích volbách do Senátu, které tedy budou až zase za dlouho? Do sněmovny. A nebo do sněmovny. Protože byste už kandidovala do Senátu neúspěšně v roce 2006, čili tyto ambice by přetrvaly? Já bych se jenom k tomu, zatím tu nikdo není na drátě, takže to vysvětlím. Já jsem v roce 2006 kandidovala proto, abych zjistila, jak si stojím mezi lidmi, protože po 4 letech v politice přece jenom se ty lidi rozdělejí na ty, kteří jsou zklamáni, a na ty, kteří ne. A já jsem potřebovala zjistit, jak na tom jsem. Dostala jsem se do druhého kola, což vlastně byl úspěch, a byla jsem docela ráda, že dál ne, a už bych to nikdy nezopakovala. Ale pokud jde o to naše hnutí, tak já prostě myslím, že je třeba nabídnout
nějakou vizi do budoucna. A pokud by se našlo dost lidí, kteří by byli ochotní to na sebe vzít a kandidovat za ten nový program s novými lidmi, tak bych do toho znova šla, i když já osobně už taky jsem trošku unavená a jako ty ambice, že bych se chtěla odstnout v politice. Že byste šla do sněmovny jako lídr. Asi bych nakonec musela, ale není to mým snem. Dobře. Máme tady z premiéru dnešního večera se Skypem, máme ho i s obrazem, což je skvělé, a máte-li nainstalovanou webovou kameru, prosím, využívejte to, rádi se díváme našim divákům do očí. Tak prosím, už jste ve vysílání a těším se na váš dotaz. Tady je Hedvíka z Ostravska. Řeknu ještě přesněji, z Havířova. Já už jsem zažila pět pánů prezidentů. Pokud by teda byla zvolena paní Fischerová, byla by to naprosto fantastická změna. Držím palce a jsem opravdu nadšená. Máte dotaz, nebo to bylo jen provolání důvěry a podpory? No, a takový dotaz, nevím, jestli ho můžu dát. Když je zvolen pan prezident, tak jeho žena je první dáma. Ano. Bylo by to zajímavé, kdyby byla paní prezidentová a... A kdo by byl první muž? Tak? Kdo by byl první muž? Děkujeme za to. Můžete se ptát na cokoliv i na tento typ dotazu. A velmi rádi máme tento typ dotazu. Tak jednak děkuju za vaše krásná slova a jednak tady taky asi zklamu, protože já nejsem vdána a nemám manžela. Mám syna s postižením na vozíku a to je můj první muž. Takže on by mi asi nemohl příliš pomáhat, ale určitě by se mnou občas někde objevoval, protože já si myslím, že naše společnost je tu pro všechny a že je třeba vědět, že to jsou lidi, kteří hodně potřebují naši pozornost a naši lásku. Přestěhovala byste se na hrad nebo do té prezidentské vily, když už můžeme být takto konkrétní? Žádná prezidentská vila není, pokud vím, ne? Tak dostaneme, prezident Klaus bydlí v prezidentské vile, pronajaté kanceláří prezidenta České republiky, čili ta možnost tam je. Já to ani nevěděla, já myslela, že je to jeho osobní vila. Dobře, máme tady telefonát, doufám, že jsem, nejsem si tím jistý, takže doufám, že jsme neudělali ostrou hradu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Králíček Antonín od Kolína. Prosím vás, paní Fischerová, já vás mám hrozně rád jako herečku. Prosím vás, jak vzpomínáte na natáčení a Rebeli? Vy jste se mi tam tak hrozně líbila. Já už jsem vám sehnal podpisy 3 podpisy, jo, od Marušky, od Milušky a ještě od nás zvedle tady od Vopce. No, tak... Děkujeme. Děkuji moc. Nárožový fanoušek, jak vzpomínáte na natáčení? Ale kterýho filmu teď se nerozumím? Já jsem to také nechytil. Tak ještě, já jsem nezachytila ten film, myslel jste s Milošem Kopeckým, anebo to byla ta zřejmě oblíbená komedie, populární, ano, s Milošem Kopeckým. Prodloužený čas, no tak jestli šlo o prodloužený čas, tak na Miloše Kopeckýho, na Jaromila Jireše, na kameramana Jaroslava Kučeru, vzpomínám Petra Čepka, svého partnera dlouholetýho. Moc ráda, tím spíš, že všichni už jsou nahoře a pomalu už jsem tu sama a člověku se stýská po tom, co bylo krásné, jak v práci, tak jako v životě, jako přátelé, to byli velmi pro mě cení a důležitý lidi, takže co dodat, no. Na veselé historky tady z natáčení, tady není čas, máme tady další telefonický dotaz, vítejte ve vysílání a prosím o stručnou otázku na Táňu Fischerovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Zdeněk z Děčínska. Já bych měl na paní kandidátku jednu otázku. Souvisí malinko odbočím. Řekl bych asi tolik, že v 89. byli herci vlastně hybnou pákou prostě proto, aby minulý režim padl. Co si paní Fischerová myslí o tom, že rostou preference komunistů a že vlastně já... Teď říkám svůj názor, si myslím, že mafiáni, jako byl Topolánek, Kalousek a další, vlastně zapříčinili to, že pravicová politika se takto zdiskreditovala. Děkuji moc za odpověď. Děkujeme za dotaz a prosím paní Fischerovou o odpověď. Já s tím naprosto souhlasím. Já si myslím, že preference komunistům ani tak moc nerostou, ale lidi jsou znechucený část a nejde vůbec k volbám. Oni mají poměrně věrné a vytrvalé voliče a část opravdu volí protestně. Já si nemyslím, že je to proto, že by se jim stýskalo po minulém režimu, ale že jsou zoufalí a že je to vlastně reakce na nepřijatelnou politiku, která lidi opravdu deptá a jsou nešťastní. Takže
já bych se ani neobávala nástupu minulého režimu nebo něčeho znovu oživení. Myslíte, že to nehrozí, že to není ten pořad? Rozhodně ne, ale měli bychom se zamyslet my všichni, protože dělá to opravdu špatná politika těchto vlád, protože my jsme si všichni po revoluci mysleli po roce 89, že komunistům začnou ty preference klesat, jak budou lidi šťastní v tom novém státě. Nestalo se. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítám vás ve studiu pořadu Volejte prezidentovi. Prosím o stručnou otázku na paní Fischerovou. Dobrý večer. Já jsem se chtěl paní Fischerové zeptat, jestli by raději podpořila, kdyby mohla stranu ČSSD nebo stranu ODS. A mimochodem jsem velice rád, že tam někdo takový jako ona je a kandiduje, protože sám mám velice rád politiku i herectví. Děkuji, nashledanou, Rostislav Dostal. Rostislave, děkujeme. Takže nalevo, napravo, ČSSD, ODS, kde jsou vaše preference? Já mám poměrně silně vyvinuté sociální cítění. A to mě samozřejmě přiklání spíše k ČSSD, protože málo platné oni to mají v popisu práce. Mě na ODS vždycky vadil ten asociální postoj ke všemu, jenom ten ryze technokraticky podnikatelský. Jinak ovšem samozřejmě, jak sociální demokracie, tak ODS jsou propojeny s různými zákulisními mocnými lidmi a mám k ním tak též mnoho výhrad a myslím si, že oni rovněž díky svým určitým lidem prohospodaří ten kapitál, který měl, přesto jsou sociálnější. Jste ale byla za Unii svobody, Demokratickou unii, což byla více pravicová strana, tak to se nějak od té doby vaše smýšlení změnilo? Nebo jste ji vnímala jinak než já? Zaprvé to byla koalice. Koalice Unie svobody, lidovců a sociálních demokratů, což mě vyhovovalo lépe, než být v koalici s ODS-kou, to se přiznám. Ale já jsem byla nezávislá, já jsem nebyla členkou Unie svobody, já jsem se tam vlastně dostala jako chyba systému, když se jim rozlomila čtyřkoalice, tak hledali občanské kandidáty a jako taková jsem do toho vešla. Čili já jsem nebyla ani vlastně úplně součástí Unie svobody, ale kdy jsem měla jiný názor než oni. Dobře, tak to je už politická minulost, řekli jsme si jasně, ČSSD raději než ODS. Ve vašem případě máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Táňo, jste velice příjemná žena a po tavárišťovi Klausovi by to byla až neskutečně příjemná změna pro většinu lidí, předpokládám. Ale chci se vás zeptat, co byste poradila té většině voličů, která se vůbec donutí přijít k volbám, aby konečně trošku změnili svůj názor. Nemají-li tak dost dlouhou paměť, tak aby si vzpomněli, a proč pořád volí tu Národní frontu, ty velké strany, vždy to jsou otrokáři, jak je informovat, jak je převést na nějakou lepší, jak si prostě, já nevím, jak to vyjádřit, ale asi já myslím, že vám rozumíme, že takže děkuji za odpověď. Děkujeme za otázku, co byste vzkázala té masy voličů, která půjde k volbám a myšleno možná prezidentským a vzhledem těm stranám i pro příští parlamentní volby? Velké strany ano, ne? Já si taky myslím, že je třeba dát šanci těm novým malým stranám. Toho ovšem samozřejmě využili lidé, jako byl Miroslav Kalousek nebo VVčka, což jsou pro mě strany se starým programem a starými lidmi. A nebo v případě VVček možná starými lidmi nebo novými lidmi, ale zase starým programem. Takže je třeba hledat opravdu ty programy a slušné lidi. Potom by možná víc lidí šlo k volbám, protože já zas do určité míry chápu, že lidi mají pocit frustrace a zklamání a mají pocit, že ať zvolí koho zvolí, vždycky to dopadne špatně. To je teda velmi špatný pocit. Já jsem chodila k volbám vždycky a vždycky jsem hledala, koho volit. Většinou, pravda, jsem prohrávala, nikdy jsem neplula s tím. Jste volila v posledních volbách? No, v posledních volbách jsem volila klíčové hnutí. To dává logiku. Dobře, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Táňo, já vám strašně moc fandím. Přeju vám hodně zdraví. A zajímalo by mě, jste straník nebo nestraník, na čí stranu se přikláníte. Děkuji a hodně zdraví a štěstí. Naschle. Dobře. Jestli se přikláním na stranu straníků nebo nestraníků v prezidentské volbě? Ano, asi bych to vnímal jako otázku směřující k prezidentským volbám.
No, jak jsem řekla, mě zrovna jsem jmenovala jako mě bližší dva straníky, ale mám k ním právě to, že jsou to straníci, protože já mám pořád pocit, že tahle funkce by měla náležet někomu, kdo je nad stranami, kdo je vyvázán z toho klubka vztahů, protože toho se nezbavíte stejně, jako se nezbavíte moci těch peněz. Ale proto jsem se rozhodla taky, že do toho půjdu jako nabídka toho člověka, který není svázán s žádnou stranou ani s penězi. Ale uvidíme, jaká bude potom skutečnost a jaká bude nabídka. Pak už je třeba... Tak jak to mám rozumět? Jste spíše na straně těch nestraníků? Spíše nebo... do této funkce na straně nestraníků, ale zase tam musí být osobnost, která je důležitá a volitelná. Dobrá, máme tady další telefonát. Jsem rád, že hodně hojně využíváte naší linku a že už je doslova horká, tak dobrý večer. Dobrý večer, tady Petr od Kutné Hory. Mám krátký, rychlý dotaz. Jestli by, když by paní kandidátka Fischerová vyhrála volby a v jejím funkčním období vyhrála zároveň volby komunistická strana, tak jestli by pověřila sestavením vlády předsedu. Tak to by mě zajímalo. Děkujeme, to je také velmi častá otázka a velmi časté téma e-mailových dotazů nejen na vás, ale na všechny kandidáty, takže to lidem leží na srdci, jak by to bylo. Ano, já jsem docela ráda, že to zaznělo, protože konečně můžu taky říct, co si o tomhle myslím. Vy se vlastně jinými slovy ptáte, jestli bych dodržela ústavu anebo ji porušila. Protože podle ústavy člověk musí jmenovat toho, kdo má možnost sestavit vládu. A to je potom opravdu velmi ošemetná věc, jestli máte porušit ústavu a jít proti ústavě a proti všemu. Protože vlastně je to taky vůle lidu, kterou... A nebo abdikovat. A nebo abdikovat, jo, kterou... Ale na druhou stranu já bych ráda řekla, na tuto otázku, proč mě nikdo neklade otázku, jestli bych neměla problém jmenovat třeba současnou vládu, která podle mě likviduje samotnou podstatu státu a rozkládá zdravotnictví a celé penzijní systém a všechno. Mně připadá, že bitva s komunisty je bitva, která se měla hrát nebo bojovat v minulém režimu. Že oni dnes nejsou ti stejní komunisté, kteří byli. Já bych s tím problém samozřejmě měla, protože já mám citově v sobě všecko to, co jsem za normalizace prožívala. A rozhodně určitě nejsem člověk, já si myslím, že i oni by zklamali, že oni nemají taky nové ten francouzský programy. Model, kde nechali socialisté... Je to jedna z možností. Nemyslím si, že hrozí nebezpečí návratu, ale současně je to velmi křehká věc a musím říct, že je třeba hodně uvažovat o tom. Já doufám, že se to nestane a já doufám, že přijdou noví lidé s novými programy. A stane-li se, tak neporušíte ústavu a budete jmenovat. To je ta cesta. Dobře, máme tady další telefonát, tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, prosím. Dobrý večer. Mě by zajímalo, kde by podle vás měly být hranice takového toho profesionálního aktivismu. Vy třeba podporujete hnutí Duha a není žádný tajemstvím, že ono přijalo peníze i třeba od hornorakouské vlády na boji proti Temelínu, což myslím, že už asi není ta ideální občanská společnost. Já vím, že to myslíte dobře, ale nesmíte zapomínat, že 97% lidí stranu zelených nevolí. A nemluvím o tom, k čemu se propůjčila třeba Amnesty International, Líby a v jiných případech. Dobře, děkuju. Já myslím, že rozumíme otázce směřující k vaší podpoře ekologickým hnutím. Tuším, že Arniku podporujete. Já jsem vůbec jaksi pro ekologická hnutí od jak živa. Já si pořád a to jejich pozadí zkoumáte? Tady byla naznačena ta vazba na hornorakouskou vládu mezi a hnutí Duha. Neskoumám, já skutečně tohle nevím, já neskoumám, odkud berou finance, já si myslím, že je berou z mnoha zdrojů, ale jde spíš o to, jaký mají postoj, já ani nevím, jaký mají momentálně postoj, protože se poslední dobou nevyjadřovali k Temelínu, ale já sama musím za sebe říci, že já jsem byla vždycky odpůrcem stavby jaderných elektráren, protože jsou vůbec nejdražší ze všeho, protože i ve Finsku, které není vůbec korupční země, to nabylo neuvěřitelně mnoho proti původním fondům finančním. Prodlužuje se to. Já si myslím, že to nikde nechtějí lidi jaderná úložiště. Já si myslím, že to by se mělo ještě hodně zkoumat, než se k tomu přikročí. A dokonce se domnívám, že tady je varianta, že to nikdy nebude. Takže já v tomhle jsem vždycky zastávala stejný názor. Dobře, říká kandidátka na prezidentku České republiky Táňa Fischerová. Sledujete pořád Volejte prezidentovi. Ještě nekončíme, za chviličku jsme zpátky.
Vítejte zpátky u sledování politické prezidentské debaty na televizi Pětka. Vítejte u pořadu Volejte prezidentovi. Máme tady další telefonický dotaz, jsem za něj velmi rád a těším se, doufám, že i paní Táňa Fischerová. Prosím. Dobrý večer. Dotkli jste se první republiky, dotkli jste se tatíčka Masaryka. Nevím, jak by si, kdyby se probudil, co by tomu říkal, co za koho sedí kor 20, v tom posledních 20 letech se s republikou stalo. Co se stalo s naším průmyslem? Že jste stali z fabriky normálně sklady. No, chtěl bych asi říct si tolik normálně. Dobře. Ta první republika byla v tom ještě, že jako byli lidi schopni dát normálně do průmyslu peníze. Tím, já vám rozumím, já to přeložím do stručné, to, co jste říkal, co by tomu říkal tatíček Masaryk, kdyby se probudil? No, to je ta otázka. Já nevím, jestli by byl nadšený tím stavem naší země dnes. A neidealizujeme si první republiku trochu příliš s odstupem let a možná za 60 let se bude vzpomínat, jak jsme... Určitě ano, protože samozřejmě pro nás to je ztracený ráj. Na druhé straně tady ta republika byla mladá, dynamická a toužila něco udělat a skutečně tady byl rozkvět všeho možného. Opravdu ta kultura a průmysl, to všecko vzkvětalo a lidi zřejmě měli tenkrát ještě pocit, že to má cenu, kdežto dnes jsme unavení a přemýšlíme o tom, jestli ten náš stát vůbec má cenu a jestli přežije a to určitě není dobře, to tenkrát nebylo. Korupce byla taky, vždy se o tom psalo. Přitom jsme uprostřed relativního blahobytu, to je ten paradox lidského žití. Dobrý večer, máme tady další telefonát. Prosím. Tady Eliška Dolné Brno, slyšíte mě, prosím? Slyšíme vás velmi dobře a čekáme na dotaz. Dobrý večer. Já mám takový dotaz, co prosím vás můžu udělat, abych mohla pro paní Fischerovou začít sbírat podpisy. Jak to mám udělat a kam to mám potom poslat? Děkuji moc, ale mám pocit, že v tuto chvíli už končíme. Já moc děkuji za tu nabídku. Myslím, že to už asi by nedošlo, protože ty poslední podpisy by měly přijít pondělní poštou. A to se dalo stáhnout samozřejmě na stránkách našich, ale nevím, v tuto chvíli, leda, že by někde, kde žijete, bylo ještě kontaktní místo a ještě to přes víkend podepsat, tak ještě pár dní zbývá, tak na naše můžete. Stránky www.prezidentka a tam jsou kontaktní místa, takže třeba nějaké najdete, tak moc děkuju. Tak jako telefonické dotazy, tak jako skypeové, tak jako ankety je součástí prezidentských debat i takový spíše zábavný kvíz, kdy si v pěti otázkách jednotlivé kandidáty proklepáváme spo všechny znalostí. Tak pojďme do toho. Paní Fischerová už se jistě těší. Ta první otázka je, řekněme, od fochu vašeho. Zaprvé, kdo je v uvozovkách otcem z Pibla a Hurvínka? Skupa. Ano, pan Josef Skupa, profesor Josef Skupa, přesně tak. Druhá otázka, do kterého vyššího územně správního celku, kraje, chcete-li, se letos nevolilo? Praha. Ano, v Praze, je to správně. Třetí, proč se ve volné přírodě nikdy nesetká tučňák s ledním medvědem? Tak to opravdu nevím, asi žijou každý v jiných mořích a v jiném pásmu, protože lední medvěd žije zřejmě v těch nejstudenějších. Je to přímo na jiných polech. Tučňák na jižní polokouli, lední medvěd na severní polokouli. Za čtvrté, jak se jmenuje první prezident Evropské unie? Herman van Rompuy, je to ano, muž s těžkým jménem na zapomenutování i kritizovaný pro svou nevýraznost, ale dala jste to. A páté, ze sportu, kolikrát československá, potažmo česká fotbalová reprezentace vyhrála světový titul mistrovství světa? To vás klamu, já nejsem sportovní typ, to opravdu nevím. To byste si všiml, to by určitě na ulicích byly davy oslavující, ale nebylo to ani jednou. Ani jednou, tak vidíte. Dobře, máme tady skypeový dotaz po té, co Táňa Fischerová relativně obstála v našem kvízu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Petr Žálek, když se představil. Já se chtěl zeptat ještě, než to skončí, jo, rychle. To, co si jakoby, takhle, když jste se mluvila, že ani nevíte, že prezident je vlastně pod nájmu, jako ve vile má svojí, že? A jestli, když teda kandidujete třeba na prezidentku, tak jestli byste byla ochotná zveřejnit svůj majetek a svůj příjem a co si o tomhle myslíte?
Já si myslím, že to patří k věci, že asi opravdu ano, i když mám pocit, že zrovna prezident není ten, kdo sedí u zdroje peněz, kdo je ten hlavní příjemce peněz, ale možná se mýlím, možná jsem naivní. Jste se nedělila třeba. Ano. Takže byste zveřejnila ano, své majetkové poměry a neměla byste s tím žádný problém. Ne. Dobře. Vítám vás ve vysílání, máme tady další telefon, tak prosím, už se pomaličku blížíme ke konci, tím spíše tady kladu důraz na stručnost, jestli mohu. Dobrý večer, poslouchám. Dobrý večer. Prosím o stručný dotaz. Tady je Mirka, já bych chtěla paní Táni položit otázku. Jaká je vlastně pro ní nějaká otázka, kterou by nám ráda zodpověděla a právě jí nebyla položena? Co si myslí, že je pro nás i důležité a prostě nikoho to nenapadlo. A jinak mám ji moc ráda, byla jsem na její besedě s panem Igorem Chaunem a tam jsem se přesvědčila, že je nejen teda křehká žena, ale i pevně ostrá a čistá jak diamant. Takže moc vám za všechno děkuju a fandím a podpis samozřejmě můj je váš. Tak jo, děkujeme. Paní Fischerová. No, děkuju to, přemýšlím o té otázce, ale možná já mám prostě pocit, že člověk je na světě proto, aby se snažil ty poměry aspoň maličko, jak může zlepšit. A ta otázka je možná, jestli člověk má mít ideály a já si myslím, že je má mít v každé profesi, v životě a ať dělá cokoliv, že ideály patří k životu a když je člověk vzdá, tak je vlastně poloviční. Tak poselství Táně Fischerové, máme tady úplně poslední dotaz, je to Skype a opět s obrazem, tak jsme rádi, že se podíváme volajícímu tváří v tvář. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a prosím o stručný dotaz. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že se zlepší postavení zdravotně postižených? Tak paní Fischerová ví, o čem mluví, jak jste sama říkala, tak co myslíte? Já se obávám, že vzhledem k opravdu pro mě naprosto nepřijatelné politice ministra Drábka se teď zhoršuje postavení zdravotně postižených a to velmi zásadně. Nikdy přece v minulosti to nebylo, že by zdravotně postižení demonstrovali. A teď už je to jedna demonstrace za druhou, protože se jim opravdu vede špatně a opravdu těžko přežívají v této tvrdé době. Takže vy byste se jako prezidentka zasadila o nějaké změny, byť vaše pravomoce nejsou jiné, než apelovat na vládu. Tak, ale mluvila bych jistě o tom, apelovala bych na vládu, protože nevidět tu nejslabší část společnosti, která si nemůže pomoct, protože všichni říkají, každý jsme přece sám za sebe a když si nepomůžete, tak si za to můžete sám. Ne, každý si za to sám nemůže. Paní Fischerová, vám děkuji, že jste s námi tady těch 50 minut byla, že jste poctivě čelila všem dotazům. Jsme na konci našeho pořadu. Nezbývá mi, než vám popřát hodně štěstí a vyjádřit touhu shledat se s vámi zase v pondělí. O víkendu máme pouze speciály se sestry toho nejzajímavějšího, co zaznělo v těchto pořadech a těším se tady na shledání.